Opakování, bod, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, kolik bodů je na obrázku vyznačeno. Správnou možnost označte křížkem. Zde je obrázek, vidím zde protínající se čáry a já vím, že tam, kde se čáry protínají, můžeme vyznačit bod. Takže tento označím, popíši velkým tiskacím písmenem A, bod A, tady, tady, ano, zde, bod B, sečtu body, jeden, dva, dva body, je to dobře, zasvítilo to zeleně, správně, jdeme dál. Tady to Ačko, ale nemám číst písmena, ale mám vyhledávat body. Body jsou tam, kde se čáry kříží, takže tentokrát třeba bod K, zde, zde bod L, ale pozor i tam, kde se čára lomí. Zde. Tak, jeden, dva, tři. Označím tři. Znova zelený, skvělý. Tady je to teda náročnější. Takže tam, kde se protínají, zde se nalézá bod O, třeba. Zde bod P. A kde se ještě čára lomí? U, V a třeba. X, Y. Vždycky bez čárku, bez háček, bez háčku pozor, taky nech. To by znamenalo, že tam jsou dva body. Tak, ale mám spočítat ty body. Já jich vidím šest, je to dobře? Výborně. Takže, co jsem se naučil? Naučil jsem se vyhledávat a popisovat body.